Tady je autíčko, který jsem právě objevil. Máme zrcátko. Já se ještě jednou. To je další vlog tohoto kanálu. Máme tady Subárka, který jsem našel právě v obchodním centru. Tak s tím jdu ujet. Nemám klíče. A už jsem za volantem, což je úplně nej. Tak se otevřem. Jo, mami, já jsem za volantem. Jo, máš pěkný. Nechceš si taky zajezdit. To je konec dnešního vlogu.